Vítám vás u dalšího videa. Jo, ne u dalšího, ale u prvního. Tak, a my dneska se budeme podívat na jednu stránku. Stránka se jmenuje Kizy. Proč mi to nepíše? Jo, dobrý. Kizy. Napíšete se normálně do vyhledávače, vy to asi nevidíte. Ale napsal jsem normálně do vyhledávače Kizy. K, měkký i, z, měkký i. Tak. A dáte hned tady to první. Kizy, life is fun, play with online games. Jo? To dáte. Tak, no se vám to načte možná. Možná rychleji než mě. Osm. Tak, teď se omlouvám, přišel táta. Ahoj. Tak, a už se nám to tady teda načítá krásně. Tak, a to asi... Teď nevím, jestli je to ono nebo není. Jo, je to ono, ale nechce si to načíst, tak počkat. Kouzelná klávesa. A zkusíme to znovu. Tak. Jo, konečně, jsme tam. Tak, tady to. Už se mi to načte. Tady jsou různé online hry. A nejlepší je, že vám to nezaviduje počítač. Protože já, ať hraju jakoukoliv online hru, tak jdu sem na to Kizy a počítač zavidovaný nemám. To, že je takhle pomalej ten internet, to není vinem, to je prosím tím, že máme pomalej internet. Máme Wi-Fi blbou. Takže asi tak. A tady to jsou prostě vše různý hry, které můžete pařit. Tady máte dokonce Jagario, jsem ani nevěděl. Jo. Tak, co zkusíme. Tak pro zajímavost. Zkusíme nějaký ty kuchařský, to mě strašně baví. Jo, tady vlastně máte food, to Minget, Nurse Up, Racing, Alien, Strategy, Action, Puzzle. Jo, různý prostě, no, prostě druhý her. Tak a počkej, tak my zkusíme třeba stavit ten sandwich. Tak, Joy! Pekinka! Takže už. Zkusím to naposledy. Kouzelnou klávesu. Jestli tohle půjde, na to kašlu. Jo, kašlu na to. Always. Always. Blbá židle. Tak. No. Tak, zkusíme to tady ještě jednou. Funguje to. Takže nic neskusíme, ale doufám, že se vám pomohl. Když se hledáte nějakou online hru, tak byste tady mohli klidně najít. A já se s váma loučím. U dalšího videa se uvidíme. Čau.